My jsme v dnešním Trním jenom některé z příběhů, které jsme si tady odvyprávěli za celý rok. A já dnes nebudu klást vám tady ve studiu anketní otázku, ale děláme to jinak. Zamyslete se nad tím, který z těch příběhů, o kterých tady byla dnes řeč, se vám nejvíc líbil, nejvíc vás bavil, rozbrečel vás, nebo jste se u něj třeba nejvíc smáli. Napište na tyhle papíry jednoduše čárku. A tím, kdo bude mít nejvíc hlasů, tak tím vlastně rozhodujete o jakési odměně nebo o jakési ceně, nebo spíš bych měla říct o dárku pro toho, kdo se v Trní nejvíc líbil. Takže já vás poprosím, abyste psali svoje čárky k těm příběhům, které se vám nejvíc líbí. Telefon, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Karel Gott u telefonu. Hanko, já jsem se dozvěděl, že máte první narozeniny a chci vám touto cestou poblahopřát, alespoň telefonicky, protože procházet Trním bez úhony, bez zranění, to opravdu není žádná legrace. A vy mistře, to prosím vás, nejste náhodou pan Faltus? Prosím? Haló? Slyšíte mě dobře? Já volám z mobilu, takže asi se neslyšíme dobře. Chci vám touto cestou poblahopřát, protože procházíte Trním bez zranění už rok, takže ať vám to jde takhle dál, ať máte ještě pořád více diváků. To byl fakt Karel Gott. Kdy přijdete do Trní, Karle? No, jestli si to, Hanko, přejete, tak to já tam můžu být co by dub. No tak co by dub? Tak se domluvíme. Děkuji vám a děkuji vám moc za vaši gratulaci. Díky. Děkuji. Já jsem si fakt myslela, že to je pan Faltus. Děkuji vám moc krát. No mě... Takže děkuji vám ještě moc krát. Další úspěch, jak máte ty problémy, ať jsou veselější u vás, a já bych tu gratulaci nejradši řekl písní. Můžu? Vy budete fakt zpívat. No, jestli si to přejete. Já jsem šťastná, děkuji vám moc krát. Pretty woman, tvář, co z filmu znám. Pretty woman, bez ní už nejsem sám. Pretty woman, nádherná dívka dávných snů, láska mých svátků. Zář nad hlavou, pretty woman, léta mi brání v noci spát a s ní má půlnoc náhle spát. Půlnoc má spát. Pretty woman, volám stůj, pretty woman, jsem jen tvůj.
přeju. Čau, čau lidi. Karel Gott, jako živý, taky přijde do Trní. Jo? Povídat. Každýho to ne.